Maminka se s tatínkem chystají večer do společnosti. Babička s dědečkem budou hlídat děti. Babičko, dědečku! Babiška, dědeček. Ahoj, vy moje sluníčka. Ahoj. Pepi, Tome, do postýlek, rychle. Dobrou noc, prasátka moje. Dobrou noc, sladké sny. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. To jsou ale zlatička. Koukejte, rychle usnout. Ano, mami. Jsou tak poslušní. Maminka s tatínkem právě odjíždějí. Ty děti jsou tak hodné. Když jim maminka řekne spěte, okamžitě usnou. Takové hlídání je pouhá hračka. Tome, jsi vzhůru? To jsou ale divné zvuky. Neměli bychom se tam jít podívat? Pepi, Tome, vy nespíte? No tohle spí jako dřevo. Takže ten hluk rozhodně nemohli dělat Tomík s Pepičkou. Teď vůbec nic neslyším. Myslím, že opravdu oba dva tvrdě spí. Pojďme se dívat na televizi. Dnes budeme hovořit o růžích. Mám rád pořady o zahradničení. Toto je trnitá růže. Při prořezávání začnete tím, že nejprve odstřihnete horní části. Babičko, Pepi, Tome, máte být v postýlkách a spát. jenže my nemůžeme vůbec usnout. Můžeme se s vámi dívat. No, možná, když se budete chvíli dívat, začne se vám chtít spát. Růže jsou pro náročné zahradníky lahůdkou, ale jsou citlivé na přesazování. Tenhle program je hrozně nudný. Dědečku, nezahrajeme si tu hru, kdy nás vyhazuješ a chytáš? Tak dobře, ale každého jen jednou. Jsi nějak těžší než minule. Teď je na řadě Tomík. Teď já. Víš. Možná, že je děda trochu unavený. Mám nápad. Babičko, pojďme si zahrát na babu. Máš babu, chyť nás, jestli to dokážeš. Však já tě chytím. Že mě nevidí. Maminka a tatínek se vracejí domů. Doufám, že ta naše prasátka spinkají. Haló? Je tu někdo? Naše malá prasátka spinkají a velká prasátka také. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.